Ahoj, já jsem Ksaro, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. No, tentokrát to bude s desítkovým uh, americkým středákem Petnem, uh, M48 Petnem, neboli byli jak tady máme. Uh, bylo to hráno na streamu pár dní zpátky, jinak, uh, kdo to neví, streamuju teďka opravdu hodně na Twitchi, v podstatě to je důvod, proč je teďka relativně málo videí, protože vlastně. Streamem mě teďka hodně baví, hodně no, trávím nad nimi hodně času takže kdo chce vidět nějaký moje naživo gameplaye přijít pokecat a celkově jako vidět mě hrát a vidět můj hlavní content, protože uh, já se považuji spíše za streamera než youtubera, takže moje hlavní tvorba je na Twitchi tak v popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, kde teda hodně pravidelně streamuju takže tam určitě nezapomeňte dát follow a někdy přijít na ten stream Každopádně bylo to na mapě uh, horský potok, něco takového, jak se to jmenuje, False Creek, to je anglicky. Je to v desítkovém matchmakingu, čtyři desítky na každé straně, doplněno o tři devítečky. A hraju s Kakubem, ten má taky petna. No, jelikož jsme jediný metka, tak se rozhodneme pokusit counterovat se ty jich metka, to znamená, že pojedeme doprava. Tenhle ten stroj se vyznačuje tím, že má v podstatě všechno, je to hrozně univerzální metko. Jste relativně pěkně pohyblivý, maximálka 48, do 9 stupňů deprese dělá, slušná věž, jako pancířově, spodní pák taky něco ocinka, velmi jako, fakt jako dobrý dělo, který má 350 alfu, slušnou pene, a relativně dobrý gun handling, slušnou přesnost, je to prostě takový, takový akorát středák. Takže pokud hledáte nějaký, nějaký, nějaký metku, který, je, který se hraje fakt jako pohodlně, tak pěkně je ta volba. Tady tady s Kubou najíždíme, já jsem dal tam tu jednu stupní ránu, té je 5 čtyřce, a teďka tady šede dvojka dělá jolo. E, to znamená, že ji tady s Kubou zmlátíme. E, šede dvojka je v podstatě mrtvá, e, já ji tady dodělám. Na zádech už teda máme baťáčka, to znamená, že jsme si museli rozjet. A e, řekli jsme si, že tady přejedeme tu té 4 než nám ten baťák najede dozad. T5 čtyřka mě tady teda probila, takže já už tady ztrácím nějaký HP, ale to v zásadě vůbec nevadí. Tady mi sem lupnul do pěkné Hčko, to 420. A uh, teďko budeme svou pozornost věnovat tomu Baťákovi, uh, který se opět zromal kubu a já jsem dorazil. Už mám 2 kily, 2400 damage bezmála a tenhle ten medium flank jsme tady naprosto luxusně vyčistili. Teďka naše T50, teda T54 doráží na to našeho grilla. Já se tady teda vyžírám třetí kill. A teďka to bude opravdu zajímavý. Já tady budu posílat jednu ránu na 113, která teda bohužel nepromění. A Kuba si tady najel do velmi nepříjemné situace, kdy si najel před tank, který má největší DPM ze hry. To znamená před SU-122-54 a před 520 devítkovej autoloader. Uh, takže tady Kuba umřel, já jsem tady úplně nesmyslně na toho sučko. to byla hrozně špatná rána. Uh, ono tady po pokazalo ránu, uh, já jsem tu ránu taky pokazil, nejspíš jsem trefil vrak toho grilla, on mi tady trefil tu sneaker ránu mezi tím barákem a mrtvolou toho grilla. V tuhle chvíli jsem si jsem myslel, že jsem mrtvý, protože Sůčko jede z jedné strany, pade 120, nejspíš nabitá z druhé strany. A můj plán byl takový, že zkusím ujet před tou 520 -kou za ten lebarák a zkusím nějak outplaynout tu sučko, třeba že se mu nalepím na bok a pak třeba přes facehack zabiju tu 520, ale myslel jsem si, že jsem mrtvej. Sučku jsem dal uh, track, on misnul, 520 má stokový vidělo. a podle toho jak vypadá, ale dal mi jenom 282, to znamená, že má alfu 310, kdyby měl to povídělo, tak aby dal takovejhle roll, tak bych musel střílet goldy, o čem jsem pochyboval. Takže jsem uh, Re, už začínal kalkulovat s tím, že by mě nemusel probít, jeho ho facehugnu. Já tady teďka zkusím obehrát to sučko, který to tady docela, no ne pokazilo, prostě mít TDčko bez věže a metko, to je prostě nepříjemný. Tady jsem bohužel od ještě koupil jednu ránu, ale zabil jsem ho, zajišťuju si čtvrtý kill, třeba půl tisíce damage. No a teďka ta 520 na mě najíždí. Já jí dávám track, Musel jsem jí dát trek, než vyjede zpoza toho rohu. Nevýhoda té 520 je, že je relativně dost dlouhá, takže když si ho dobře treknete, tak on na vás nemůže tím dělem. Znamená, že jsem se ho treknul, on měl bohužel opravy. Teď jsem zkoušel další trek a teďka právě přijde na řadu ten fejzak, o kterým jsem se bavil. Znamená, že já už doufám, že je teďka vy vystřílený. Což teda nebyl, ale fakt vo mě celý zásobník. Uh, beru si svůj pátý kill, 4630 damage A tam má ještě plnou 113 a s 4 Takže já se teda tady vydávám uh, Vstříct teda těm posledním dvěma tankům a Už mám pět killů, to znamená, já jsem si v tuhle tu chvíli už říkal Že bych se mohl dát tu a těch 7 killíků, dlouho jsem to nedal Na desítce Tady jsem ještě psal, jestli by mi náhodou třeba nepomohli s tou sedmičkou A tady jsem udělal docela píčovinu, dávám ránu ty IS-4 a dostává vyklipováno od té t ale já jsem byl tuhle tu bitvu už docela jako vyklepaný, přesně tam ta situace byla docela intenz, takže jsem tak nějak si nevšiml, že jí klipuje ta 5 hevina a ty IS-4 se tady, tady, dávám ránu. No a samozřejmě je to public a ta 5 hevina, ne že by mi nechala ten kill, Ono on ho prostě vyžere. Takže rasiny už mít nebudu, každopádně můžu ještě pořád zkusit půlovku, to znamená 6 killů Čekám, až 113 vystřelí, co se stalo právě teď. Výjíždím, a tady dám jednu ránu, zajedu si, budu to hrát bezpečně. Nemám v plánu tady nějak jako teďka umřít, blbě. A ta 5-7 hevina jí dá, myslím, hit. Uh. Nebo ta je 7 5 ze zadu, 5 hevina. A já se teda tady... Ještě cinkla ta, ta 113, jo, takže tady byl fakt ten pancíř toho tanku, mě mega podržel. Beru si teda svůj šestý kill, 5867 damage. 1640 damage na cinkáno, Fakt škoda těch 7 kilů, Mohla to být taková pěkná třešnička na dortu, ale mm, i tak Petník velmi, velmi dobře podržel. Takže mm, za mě fakt moc pěkná bitva. E, měl jsem fakt velkou, ra velkou radost na streamu, když jsem jí zahrál. E, bylo to teda Mko, docela pochopitelně. E, byl tam ještě Válečník, High Calibra půlovka, ocelová e, ocelovka a zásadní přínos, to je 6 kg v četě. Kuba neměl žádný, takže já jsem vlastně dal celý ten zásadě jak sám. A 5867 damage, 6 kg, 1579 base, nějaký malinký spot tady byl. Kakub má ten spot mnohem větší, protože on tam vlastně byl v tom křoví, když jsme tam farmili ty metka na začátku. Dal jsem reporty 500 heavyně, protože mě to fakt naštvalo. Já jsem takový hráč, že když vidím, že někdo může mít těch 7 kg, jsem schopný to nechat. Já jsem mu pak ještě psal po bitvě, On vypsal něco ve stylu, že, že jako rasiny už mám dost, což není úplně podle mě validní argument, ale dobře. I tak to byla pěkná bitva. Nená se nic dělat, budou, budou další rasejny a je. 24, 20, 19 efektivita třelby, nic moc, ale v zásadě to asi ničemu úplně nevadilo. E, ta 520, jako samozřejmě bylo tady štěstí, že 520 byl opravdu hodně špatný hráč. A moc netušil, takže to, že když jsem byl na ránu a odcinkal do mě celý klip, to bylo fakt štěstí, ale to u těch těch dobrých, zajímavých bitev bývá, že buď máte štěstí, nebo prostě potkáte nějakýho tatara. Takže to byl teda disnikový petn a půlovečka, já si myslím, že v průběhu je velmi pěkná bitva. Ještě jednou teda řeknu... Kdo by chtěl vidět třeba takovýhle bitvy naživo, tak teďka hodně streamu, takže v popisu tohohle videa je odkaz na můj Twitch kanál, kam doporučuji dát teda follow a někdy se za mnou připodívat, podívat, pokecat a tak podobně. Však to znáte. Tak jo, děkuji vám moc krát za váš čas, doufám, že se vám bitva líbila, pokud ano, můžete ohodnotit lajkem, do komentářů mi můžete napsat, co si myslíte o tomhle tanku, o téhle celé bitvě. A já se na vás budu těšit u nějakého dalšího videa, ale spíš se na vás budu těšit na mém streamu. Který jsou teďka fakt denně, takže doporučuju dojít někdy. Tak jo, já jsem Ksero, mějte se moc pěkně a ahoj.